V roce 22 se opravdu obrátil Petr Nečas prostřednictvím právního zástupce na Primu s tím, že je to nějaké zasahování do jejich lidských práv a podobně, a byl odkázán do patřičných mezí. Najednou se probudím takovým tím utklým představu, pocitem, že se na mě někdo dívá. Nade mnou chlap, taky nátej. A teď říká, promiňte, já jsem vás nechtěl vyrušovat, ale já jsem vás tu viděl, mě teď neprávem vyhodili z práce, já jdu od advokáta, mám tu veškerou dokumentaci a teď zvednul takovou tlustou aktovku jako diváka i jako novináře. By zajímalo, jako z čeho ten střelec vyrost, kde se to v něm vzalo, jaký měl rodinný poměry, jestli se to u něj projevilo od malička. Já jsem Ondřej Hudec a dnes tu vedle sebe mám dalšího extra hosta, kterým je novinář a publicista Josef Klíma. Dobrý den. Dobrý den. Televize Nova teď slavila 30 let vysílání. Vy jste spojen s ikonickým pořadem Novy, investigativním pořadem Na vlastní oči. Jak vlastně vzpomínáte na ty začátky z dnešního pohledu, možná punkové začátky toho pořadu? No, hlavně jsme byli mladí, že jo? Takže člověk vždycky vzpomíná rád na to období, kdy byl mladý. A navíc to vznikalo tak živelně, nebyly žádný filtry. Dneska bych možná neudělal castingové zkoušky, protože špatně mluvím, mám asi 1000 řečových vad a asi bych nevypadal tak, jak by televize Nova chtěla, aby dneska vypadal reportér. Ale tím, že jsme ten pořad založili, tak my jsme si určovali ty hranice. Nikdo z nás neuměl televizi. Přišli jsme všichni časopisu Reflex, který jsem taky spolu zakládal. A byli jsme píšící reportéři, čili my jsme se učili i tu televizi. A zase to bych řekl, jako, že byla parketa pana ředitele tehdejšího, pana Železného, že on nám řekl, buďte přirozený, nechtěl nás nějak jako vyzážovat, dělat nám nějaký umělej image, buďte přirozený, protože jedině tak vám lidi uvěří. No a tím pádem já jsem nikdy nemusel v životě nic hrát, jako tak, jak jsem v té televizi, tak jsem i v civilu. A protože tehdy byla hektická doba, byly ty kauzy takový divoký a byly tam ty mafiáni a střílelo se a chodili ty lamači kostí, tak samozřejmě to bylo docela dobrodružný. To jsem se vás právě chtěl zeptat, jaké byly ty devadesátky ve srovnání s dnešní dobou. Bylo to opravdu tak divoké, jak se dnes prezentuje třeba v některých seriálech? Bylo. Bylo to divoký a nebyly teda mobily, takže ty výhrušky chodily třeba korespondenční lísky takzvaně, aby něčeho nechal, že mi uříznou jinak hlavu. Ale protože jsme měli rozdělaný spousty kous najednou, tak stejně jsme nevěděli, čeho máme nechat, kdo na vyhruž je, kvůli čemu. Takže pak už jsme to házeli do koše, ale byly ty výhrušky, byly zřetelné a zatímco dneska chodí právníci, tak tady chodili opravdu jako drsní hoši. Takže ty výhrušky byly to nejnebezpečnější, s čím jste se tehdy setkal, nebo ještě bylo něco horšího? Ne, řekl bych, že ty výhrušky mě nikdy osobně jako nikdo nenapadl jako přímo, jako fyzicky. A musím zaťukat. Já si myslím, že dlouho jsem o tom přemýšlel, protože jsme opravdu odhalili svou spoustu svinstva a spoustu svinstva i na lidi, kteří byli bohatý a mocný. Ale myslím, že oni brzy pochopili, že tady není vůle na ty naše odhalení navázat. Že nepřijde žádná policie okamžitě vyšetřovat nebo státní zástupce, že by na ně podal žalobu. A tudíž jako časem si vlastně zvykli na to, že něco odhalujeme. A dokonce svýho času pak byl v poslanecký sněmovně, jak jsem si doslechl, klub, kde říkali, ty už jsi byl na vlastní oči, no tak to už pojď k nám do klubu, jo. A tím pádem myslím, že tohle to nás uchránilo od toho vyloženě fyzického napadení. Řekl byste, že dneska už policie reaguje promptněji na ty odhalení třeba v médiích, že se to zlepšilo v tomhle směru? Já bych řekl, že ne.
Já bych řekl, že znova jako spousta těch odhalení zůstane, jako nepokračuje se v nich, ale dneska novináři v daleko větší míře jako naopak vycházejí z policejního vyšetřování. To znamená, dostanou se k údajům z vyšetřovacích spisů, dostanou se přes svý zdroje v policii k údajům, co už policie naopak vyšetřuje. A když novinář něco odhalí jako vyloženě novýho, tak musí stejně vyvinout nějaký úsilí, aby se to začalo vyšetřovat. Nemyslím si třeba přímo podat trestní oznámení, ale musí jako takzvaně přitlačit na pilu. Vy jste natáčel o desítkách, možná stovkách kauz. Je nějaká, která vám utkvila v paměti, která vás nejvíc zasáhla z té doby? Mě nejvíc zasáhly ty kauzy, ve kterých figurovaly děti. Jednak to byly ztracené děti, dvě, někdy bych řekl koncem těch devadesátek, to jsme s Jankem Kroupou pátrali po dětech, které se ztratili na Moravě. Odjel s nimi strýc, který přijel z Belgie navštívit rodinu, odjel s nimi na prohlídku Moravských hradů a zámků. Ty děti se ztratily, strýc se pak našli za sebe vražděného, otráveného v autě, ve kterém s nima jel na ten výlet. A čím dál tím místo vypadalo, že ty děti jsou mrtví. My jsme je hledali, vypsali jsme i odměnu vedoucí k nalezení těch dětí, ale na to nám odpovědělo asi 80 senzibilů a psychotroniků. My jsme některé ty věci prověřovali fyzicky a samozřejmě to byly nesmysly. Ale pak se ty děti našly teda asi po 3 měsících v lese v takovém stádiu rozkladu, že se nedalo usoudit, jak zemřeli, ale bylo jasný, potvrdila se na naše verze, že strejda byl pedofil a zneužili je a zabili a pak zřejmě ty výčitky svědomí ho donutili, že spáchal sebevraždu. Ale zase byli jsme tam i kdo předběh policii. Policie brněnská nejela do Belgie se zjišťovat o strejdové věci. Nezjistila, že on obdivuje byt Dittru, a což byl takový největší belgický jako pedofil. Jo. A tohle všechno jsme jako vypátrali my, ale bych řekl, že nejhorší na tom bylo, že ty rodiče těch dětí nám volali skoro denně, jestli už je něco novýho. A teď se ved vás rozdvojí ten novinář a ten občan. Jako občan si přejete, jako novinář si přejete, aby už se ty děti našly. A jako občan si přejete vlastně, aby se radši nenašly. Aby ty rodiče měli pořád naději, že se třeba po letech najdou. Jo. A to si pamatuju, že bylo hrozně nepříjemné i pro mě, natož pro ty rodiče samozřejmě, ty prožívali tragédii. A hodně mi to utkvilo. Naučil jste se nějakou emoční obranu, aby vás to nesemelo podobné těžké případy? Emoční obrana vzniká samospádem tím, že těch případů se na vás valí strašně moc v určitým momentu. A vy vlastně se nemůžete rozplakat nad každým z nich, i když každý z nich jako jednotlivě je tragédií. A ty tragédie se vám začnou relativizovat sami od sebe. Protože když lékaři někoho poškodějí třeba, nebo vypadá to, že poškodějí, čili začnete o tom točit reportáž a ten člověk zemře, tak samozřejmě pak vám případ, kde ty lékaři, když někoho poškodí, tak třeba nemůže chodit na nohu, tak vám přijde jako menší tragédie. Ale nemůžete tomu člověku říct, no jo, no vy vlastně jenom kulháte, no a co, já tady mám případ. Jo? Pro toho člověka je to tragédie. Ale už tím, že se na vás valí tolik případů, tak už relativizujete to lidské neštěstí uvnitř, ten organismus se sám chrání. A dospějete pak do stádia jako doktor. Jo? Doktor taky nemůže plakat nad každým pacientem, který ho operuje a ví třeba, že ten člověk, že mu zbývá rok života. A protože jinak by mu nepomohl. Jako ten přímý soucit, emocionální pláč je oslabující vzhledem k tomu, že vy mu chcete pomoct. No a zase ta relativizace je nebezpečná v tom, že samozřejmě vy jako stanete se otupělejší vůči skutečnému neštěstí a to je taky špatně. Čili vždycky, když už jsem cítil, že jsem takhle jako trošku okorelej,
tak jsem sednul na nejbližší letadlo a jel jsem k nejbližšímu teplému moři, třeba v zimě. Problém byl v tom, že jsem se třeba nemohl vyhnout Čechům, jo. A jakmile mě tam Češi viděli, tak mi zase svěřovali další tajemství. A já vím, že jsem jednou přijel na Fuerteventuru, vlez jsem z autobusu, vlez jsem do recepce a tam stál chlap a už zezadu jsem viděl, že je zlé, jo. Už jim tam, se tam s nima hádal a takovou tou češtinou se smíchanou angličtinou a teď se otočil a uviděl mě a říkal, vy mi jdete jako na zavolanou, víte, v čem mě podvedli, tady mě slíbili tohle a teď to na mě začal sypat. A já už jsem byl tak dožraný, že jsem mu říkal, já jsem si taky v Praze vzal dovolenou a zaplatil jsem si zájezd, abych pomohl vyřešit váš problém. Jo. A on si myslel, že to myslím vážně. Čili vy se jako vlastně toho nezbavíte. Jo. Čili jsem pak utíkal někam do písečných důl na Fuerteventuře a jsem si zalez, abych si mohl jenom číst a poslouchat vítr a už umění moře. A tím se člověk jako zase jako vyčistil. A zase jsem pak spadnul do té žumpy, kde prostě se ty tragédie na vás hrnou ze všech stran. A stává se vám to doteďka, že vás takhle oslovují lidé se svými starostmi? Stává. Stává bohužel před týdnem v tramvaji, jo, opravdu pán hned. I to je dobře, že vás vidím, halejte, já mám teď soudní spor tady se sousedem, já nevím, co zádali, já jsem včas zarazil, jo. Ale stává se mi to na neuvěřitelnějších místech, jo. Já se občas jezdím koupat na haty v létě, tady na ty písečný písečáky, co jsou kolem Prahy, na Lhotu třeba konkrétně. No a taky jsem tam spal 35 stupňů a najednou se probudím takovým tím utklým představu pocitem, že se na mě někdo dívá. Nade mnou chlap, taky na hatej. A teď říká, promiňte, já jsem vás nechtěl vyrušovat, ale já jsem vás tu viděl, mě teď neprávem vyhodili z práce, já jdu od advokáta, mám tu veškerou dokumentaci a teď zvednul takovou tlustou aktovku jako, a myslel si, že v tom 35 stupňovém vedru jako z čerstvě propuzenej, nahatej, tam budu řešit ten jeho problém. To se vždycky člověk musí přemoct a říct mu, hlejte, napište mi na tenhle ten mail a pak to budeme řešit a ne teď. Čili to si vleču sebou furt. Vy jste pořád na vlastní oči dělal s Radkem Jonem, ale pak se vaše cesty rozešly, on se vydal do politiky. No. Jaký vlastně máte vztah mezi váma nyní? Žádnej. Já jsem ho 5 let neviděl, neslyšel. A myslím, že kvůli něčemu jsme si telefonovali, ale bylo to opravdu něco jako takového technického. A i teď jsme měli sraz nedávno jako starých očí takzvaně a taky tam nepřišel. Takže akorát z bulváru jsem se dozvěděl, že se znova oženil a jinak o něm nevím nic. Podobná postava, která je s vámi trochu spojená, je Jiří Kajínek. Nemohu se na to nezeptat, vy jste napsal o něm knihu, pak ale jste se taky tak trošku pohádali, mohu to tak nazvat? Ne, tam došlo k tomu, že já jsem vlastně i s nejdřív s Jankem Kroupou, pak už i sám těch médií, kde jsem byl sám, jsem jako jsem tomu případu dlouho věnoval. V podstatě 16-17 let, jo. A pořád jsem se dozvídal informace, které spíš pochybňovaly jeho vinu. Pak pan prezident Zeman ohlásil, že mu dá milost a najednou se mi zašli ozývat lidi z opačného konce, z podsvětí, který už tehdy jsem zpovídal, nebo jsme je zpovídali s Jankem, a tenkrát odmítali mluvit. Jo. Ale věděl jsem, že o těch událostech hodně vědí, za který Kajínek sedí na doživotí. A najednou se zašli ozývat a já jsem se dozvěděl naopak informace, které nasvědčovaly jeho vině. A považoval jsem ji za nutný taky zveřejnit, protože nejsem advokát, abych selektoval ty informace podle toho, co mu prospívá a co mu škodí. No a v té době on samozřejmě podle mě seděl ve vězení, začal se bát, že mu Zeman tu milost nedá a jaksi já jsem se pro něj stal nepřítel číslo 1. Takže ty vztahy se mezi náma jako zmrazily, ale teď asi před půl rokem mě zavolalo, sešli jsme se a znova jsme si jako vyjasňovali věci kolem toho případu, takže
Takže ten vztah je takový jako chladný, ale normální teď. A jak hodnotíte jeho aktivity současné, kdy se z něj stala v podstatě celebrita, objíždí republiku? To je těžký. Hajte, my hned, jak jsme tenkrát začali po tom útěku o ně vysílat ty věci, tak jsme najednou zjišťovali, že se z něj stává lidový hrdina, jo, Janošík. A tak jsme rychle vysílali celý jedno pokračování o tom, že je bytový zloděj, jak se naučil krát, koho všeho okrad, kolikrát za to byl ve vězení, jak dlouho. A snažili jsme se těm lidem jako říct, je to zločinec pro Boha, jo, to není hrdina. Ale nevíme, jestli opravdu střílel nebo ne. Jo. A to bych řekl, jako, že se nám nepovedlo. Protože stejně už to bylo zafixované, ta jeho gloriola prostě opustila tu věznici a vznášela se kdesi na billboardech a stal se slavný. A to bych řekl, že trvá do dneška. Jo. Takže on dneska má svůj web a tam se vyjadřuje k různým věcem i mimo vězenství a mimo kriminalitu. No a já nevím teda, jakou mám sledovanost, ale myslím si, že nějakou sledovanost má a spousta lidí mu věří. A je to dobře, že se takovýmto postavám dává mediální prostor? Vy nedáváte mediální prostor té postavě a tomu případu. A ta postava se veze s tím. Samozřejmě teď to je teď velká diskuze po té střelbě na filozofické fakultě. Právě proto jsem se na to i ptal. No. Jestli se mají lidi dozvídat víc o tom střelci, jestli vlastně se mu tím nedělá jako sláva, gloriola, jestli to nepovede jako k nápodobě jiných lidí, kteří se chtějí nějakým způsobem zapsat do historie, i když třeba jako v negativním slova smyslu. A je to diskuze, která je, bych řekl, jako nejednoznačná, která nikdy nebude mít žádný závěr jednoznačný, protože jsou tam pro i proti. Ale mě třeba jako diváka i jako novináře by zajímalo, jako z čeho ten střelec vyrost, kde se to v něm vzdalo, jaký měl rodinný poměry, jestli se to u něj projevilo od malička. A to jsou, čili co ho utvářelo. A to si myslím, že bohužel sebou zase nese tu negativní stránku, že jako vlastně mu ho ikonizujete takzvaně. Jo. A je strašně těžký na tohle odpovědět jednoznačně. Další významná postava českého podsvětí, o které jste natáčeli, je Radovan Krejčíř. Ten nyní si odpěkává trest v Africké republice. Zatím to úplně nevypadá, že by se podíval do Česka, ale přece jenom myslíte, že se to někdy stane? No, ta reálná možnost je. Jako protože jeho Afričani už před lety rozhodli o tom, že když ho Česká republika o něj požádá, takže ho můžou oni vydat. A teď jde jen o to, kdy o něj Česká republika požádá a v jakém slova smyslu. Ale nikdo si to tady nepřeje, nikdo rozumný si to tady nepřeje, protože samozřejmě tam má 35 let vězení, zatímco tady je odsouzený na 15 v nepřítomnosti. Čili ve chvíli, kdyby se sem jako ho podařilo dostat, jakože ta rodina o to usiluje, tak v tu chvíli jako se nabízí spousta scénářů, včetně toho, že bude žádat o nový proces, protože nemohl mít spravedlivý proces, i když samozřejmě ten spravedlivý proces neměl, protože on sám utek, jo. Ale už tady je nějaká právní obezlička, se kterou můžete pracovat. Ta rodina je dost bohatá, aby zaplatila velikou kauci. Má špatný zdravotní stav on, čili otázka je, jestli by šel do normálního kriminálu. A je tam najednou příliš mnoho neznámých, jestli opravdu zůstane ve vězení, kdyby sem šel. Zároveň má asi hodně kontaktů pořád v Česku, které by se snažily ovlivňovat tu věc v jeho prospěch. Ale má tady i spoustu nepřátel, protože se ho spousta lidí bojí. A v tu chvíli je otázka, jestli by tady třeba přežil, no, kdyby byl propuštěný. Myslíte, že by tady ještě páchal nějakou trestnou činnost, kdyby rozjel zase svoje aktivity? Má, jak vy říkáte, má tady spoustu kontaktů, jako který na lidi, na který může navázat, možná i lidi, kterým dlužej a jsou rádi, že tam je.
třeba si přivlastnili podle něj neprávem třeba jeho nějaký majetky a tudíž je to nebezpečný. Vy jste spoluautor scénáře k seriálu Sedm schodů k moci na televizi Prima. Jak moc byl inspirovaný skutečnými událostmi? No tak jenom okrajově už tím, že jak si skutečná paní Nagyová vstoupila do té vrcholné politiky a do toho vztahu s premiérem už jako dospělá, zralá žena se dvouma dospělýma dětma a měla už za sebou nějakou historii, kdežto já jsem tam vlastně v tom scénáři začínám od mladé holky, která je do třetího dílu, s ní víceméně diváci sympatizujou, protože ji všichni podvedou, podrazej a ona tím jako se učí být taky tvrdá. Jo? A teprve, když se dostane do té jídelny poslanské sněmovny, tak najednou zjistí, že tady jako vede cesta někam vejš, jo? Že tady jsou slabiny, jako, kterých ona může využít. A učí se od těch politiků zároveň všechny ty drobné finesy, ty intriky, kterými oni se jako dostávají sami nahoru. Čili tam je ten zásadní rozdíl, že tohle je mladá holka, paní Nagyová už tam šla jako zralá žena. A vůbec v jejím případě nefiguruje žádný spojení s bulvárním novinářem, který je v tom případu taky důležitý. Ten vlastně, když jsem to vymýšlel, tak jsem si říkal, že to někdo má vyprávět o ní. Taky já jsem vydal knížku, kde ten bulvární novinář má daleko větší roli, protože vypráví celý ten příběh. Ten je viděný přes jako jeho očima. A je tam spousta dalších rozdílů, že jo? Protože samozřejmě některé ty kauzy, které tam jsou, a teď v tom posledním dílu, nevím, kde to budete vysílat, byla ta kauza s tou, že vyrobějí kompromateriál na poslankyni přes její dceru, aby ta poslankyně byla poslušná při hlasování. To se opravdu odehrálo a odehrálo se to před několika lety. Doplatil na to tehdy mladý poslanec Morava, který se nechal nachytat od novinářů. Ale to třeba v případě paní Nagyové vůbec tohleto nehrálo roli. Jo? To jsem tam dal, jako abych ukázal plasticitu celého toho politického světa a toho dění kolem něj. Vy jste v jednom rozhovoru řekl, že jste konzultoval ten scénář s paní Nagyovou, ale přeci jenom to zatím nevypadá, že by z toho seriálu byli úplně nadšení. To bylo špatná interpretace. Já jsem scénář psal daleko dřív, než jsem vůbec poprvé viděl živou paní Nagyovou. Až když jsem loni natáčel dokument k 10. výročí té kauzy, tak se jí oslovil, jestli by tam nechtěla vystoupit. A teprve jsme se bavili vlastně jako o tom scénáři. Jo. Ale já jsem, když jsem psal scénář, tak jsem nepředpokládal, že ona by byla ochotná spolupracovat na scénáři, který není k ní příliš lichotivý. Jo. A navíc, jak říkám, se jí vzdaluje tou postavou samotnou. Čili... Ale zase u toho dokumentu, když jsem jí požádal, aby mi tam vystoupila, nebo respektive jsem jí navrhnul, já jsem jí nepřemlouval, a ona souhlasila, tak jsem to jako ocenil, že v tom dokumentu byla ochotná vystoupit. Samozřejmě se tam obhajovala, ale to já chápu. A proto tam zase vystoupili jiní lidi z druhého břehu, bývalý šéf UOZ Šlachta a další policista tak, a novináři a politologové, tak ty bych řekl, jako, že to uvedli zase to její obhajobu na pravou míru. A nebojíte se přeci jenom nějaké žaloby třeba ze strany Nečasových? Už se psal o nějakých právnicích, které měly posílat na Primu? Já sám jsem se s překvapením dozvěděl z novin, že v roce 22 se opravdu obrátil Petr Nečas prostřednictvím právního zástupce na Primu s tím, že je to nějaké zasahování do jejich lidských práv a podobně.
a byl odkázán do patřičných mezí a tím, že neuspěl v roce 2002, tak nevím, čeho bych se měl bát v roce 2024. Co vlastně říkáte na to, jak dlouho ty soudy ohledně manželů Nečasových se vlečou? Vlastně už je to přes 10 let, poslední rozsudek už pravomocný padl v prosinci teď. No. Já, tak helejte, žijeme v zemi, kde jako jsme si na to zvykli. Pořád se někdo někam odvolává, už ani nevíme, o co jde. Konec konců teď zrovna zase soudí Babiše kvůli Čapímu hnízdu a lidi už vůbec zapomněli, že nějaký Čapí hnízdo existuje. Co to je? Co bylo problémem? Zrovna dneska jsem byl na tom soudu právě. No, že teda vlastně on využil dotaci na malé a střední podniky, přestože vlastně vyrval ten projekt z velkého podniku a podle žalobce na něj neměl nárok na tu dotaci. Ale jako už se to taky vleče. Už to ani možná někoho nezajímá, jestli bude odsouzený nebo nebude odsouzený, protože ty lidi jsou třikrát odsouzený, třikrát zproštěný a žijeme prostě v takovýmhle ve státě, který má takovýhle právní stav. My už jsme to trochu načli, ale řekl byste, že dnes investigativní novinařina je v dobré kondici. Vzniká samozřejmě mnoho nových projektů, podcasty a podobně. No. Já si myslím, že jo. Já si myslím, že jako investigativních novinářů je to hodně. Jejich problém je v tom, že se média rozdrolily. To znamená, že je tolik platform a webů a různých těch, že vlastně lidi to nemají soustředěný a ten impact, ten zásah je tím pádem daleko slabší. Protože může být... Dřív byly tři hlavní televizní stanice, na které koukali skoro všichni. Jo. A vezměte si vůbec třeba kauzu Kuciak, jo? Když ho zabili, tak mě se taky ptali, jestli se nebojím, že nás budou zabíjet a tak. Já jsem to už tenkrát zpochybňoval, říkal jsem, že to považuji za naprosto šílený úlet někoho a že to je kontraproduktivní, tak i to bylo, protože Kuciak psal pro web, který měl asi 30 nebo 40 tisíc čtenářů a najednou po té, čili zase byl to jedna z celý řady platform, jo. A najednou po té jeho vraždě se zemřeli novináři z celé Evropy a najednou to vedlo k tomu, že se dostali ke Kočnerovi, k tý jeho milence, k té ženě se sekretariátu Fica, padla kvůli tomu celá slovenská vláda. Takže jako když to vezmeme cynicky, tak ta vražda byla kontraproduktivní pro toho, kdo jako s ní sledoval cíl kuci jako umlče. A to považuji dneska za největší slabinu, že je to hrozně rozdrobený a ty respondenti se k tomu nedostanou, ty čtenáři, diváci, k té správné zprávě třeba. Jo. A bohužel tak to je. No. Poslední otázka, na čem nyní pracujete? Já teď momentálně tím, že by na Primě zrušili jako program pořad případy Josefa Klímy, tak se o to víc věnuju psaní. Píšu teď druhý seriál, podobný tomu těm sedmi schodům, ale z jiného prostředí. A teď na nové televizi A11 mám takový cyklus těch velkých kauz opravdu počínaje Jonákem až po Krejčíře. Vlastně jsou to dějiny státu viděný přes zločin. Píšu knížky, teď mě vyšly vlastně poslední, tenhle rok mi vyšly 4 knížky, teda v roce 23, jo. A zvláště poslední dvě jsou charakteristické, protože jednak je to Český podsvětí Josefa Klímy, což jsou uložené vzpomínky beletristické. A pak zase mi vyšla knížka Milost, pane prezidente, protože jsem měl spoustu, jako bych řekl, malých kauziček, který jsem nevěděl, jak využít. A nejenom jsem získal čas, že je můžu napsat jako do knížky a zpracovat je jako povídky. A zarámovat je vlastně, že vypráví novinář, který je členem tajného týmu pana prezidenta. Ten tým lajků má jako posuzovat vlastně, jako kdo si tu milost zaslouží nebo ne. A
To je knížka, kterou bych zase nikdy nenapsal, kdybych naplno dělal publicistiku. No a krom toho, teď se strhla jako taková lavina, že mě chtějí v různých městech a městečkách jako vyprávění, jako besedu s občany právě o 90. Kladou mi tam podobné otázky, jako jste mi kladl tady vy, a chtějí to slyšet, chtějí vědět i o tom seriálu, takže teď jezdím jako s takovým one-man show, aby dalo by se říct, a docela je těch sálech nabito, jo, čili já zatímco mám i důchodce a mám se věnovat vnoučkům, a tak jsem teď jako makám víc než za mlada. Takže se nenudíte. Určitě ne. To byl Josef Klíma, díky, že jste přišel. Díky taky.